Tak čau, já vás vítám při krásný sluneční neděli. My jsme právě teďka v autě, jak můžete vidět, tady Kája se mnou. Já oni to nevědí, že jsme jsme prostě v autě a jelikož je takhle hezky, tak jsme se rozhodli, že vyrazíme na výlet a to přesně do Děčína do zoo, protože já už jsem tam nebyla hrozně dlouho a jelikož Kája je z Děčína, tak jeho úkolem, aby mě tam vzal. Takže vyrážíme do Děčína do zoo a uvidíme, jestli ještě někam, protože zatím je opravdu hezky. Tak doufám, že to užijem, zatím se mějte hezky, pa. Tak my jsme právě přišli teďka do zoo, je teda super, že tady skoro nikdo není, když jako on je takový počasí. Že asi moc lidí teďka už nechodí, ale stejně tady jsou zvířátka vidět za mnou. Jestli to uvidíte, tam jsou lamy. Lamy to jsou, ne? Že jo? Jo. Jo, no takže tak a jako vypadá to tady moc hezky. Já už se teda vůbec nepamatuji, jsme tady byli tenkrát s babičkou a s dědou, ale jako moc pěkný. A tady ještě také za mnou je takový ptáček velký. Ledňáček prej. Takže tak, že určitě čekejte, že vás tady tím budu ještě jako otravovat. No, povídej nám. No, ještě. Co nám ještě povíš? My jsme teďka právě ptačím domě. A já jsem tady teda původně hledala papouška, který mě před x lety, když jsem ještě byla malá, poslala do prdele. A tak ten tady asi nebude, nebo nevím. Uvidíme, jestli tady nějaký na nás promluví, ale je tady hrozně hezký. Tady teda není papoušek, to je Kája. A vidíte, že tady jsou různý ptáčkové a lítají tady i jako volně, takže je to hrozně hezký. Hlavní modelíny, který se ochotně nechávají fotit a pouzují mi tady. Je krásný číra. Že jo? No. Krásný jsou. Další modelka. Krásný papoušek. Pod ním další. Mají nádherný barvy. Viď? Že jo. Tak to budeš vidět. Poprvý vidím páva. Že má také roztažený ten vějíř. Sice teda barvičky asi nic moc, ty jsem čekala hezčí. Ale konečně vidím takhle páva s roztaženým vějířem. Je to teda schovává pacholek. A vidíte to? No jo. Má ho tam. Krásnej. Krásnej vějíř. To se říká propracovaná choreografie. Tam a zpět. A už asi docvičili, ne? Tak ne. Pojď sem. No jo, ty jsi hezká. Veverko! Ha! Teď nevím. To sděš! Co je? Dobrý. Jo, jo. A to se jako mám trefit do toho. Tak nik. Můžu to poskusit ty? Slyšíš? Dobrý, tak zkus třeba tři pokusy. Já nevím, jak tam nasměrovat, aby to tam šlo.
A to nejde moc natáhnout. Nemo, to nejde. Je to pro malé děti. Není to pro malé děti. A je to špinavý. Ešiši. Ne to. Dobrý. Aby jsme tady u toho nebyli do konce dne. To prostě nejde podle mě. To má nějaký malej odstřel. My jsme asi nebyli dobrý práčata. A ty řekneš, že to je pro malý děti, jo? Tak tady to máš. Poslední pokus. Jako máš trefit svrčka, rybu a mouchu, jo? Ono to moc směrovat nejde. Jo, vidíš, když já to natáhnu, tak ono se to utočí. No. Někdo má právě čas oběda. Já když to vidím, tak mám docela hlad. Jsme u vlků. A co je lepší? Kde je toho víc? My jsme ten červený puntík, jo? Ano. Ukaž mi to, prosím tě. Tady. No tak já nevím. A kde jsou ty opice? Opice jsou... Tady, až. No tak to taky nějak obejdem, ne? No, se ti ptám, kudy. No tak asi tudy má, ne? Budeme pokračovat. No dobře, ne. Tak fajn. Tak jdeme dál. Narazili jsme tady na Hedviku. Ale hry ho nikde nevidíme. Hedviko. Tak, my jsme u konce tady v zoo, v této jakoby části, protože já říkala, že to má teda nějakou ještě část. O, kde jsou ty akvária a exotický zvířata, takže tam teďka budeme mířit a já myslím, že jako zoologická většině moc hezká. I když je jako bez zima některé zvířata nebyly vidět, tak se vám myslím výlet povede. Takže jestli chcete vyrazit na nějaký výlet, když bude ještě hezky, tak určitě klidně do Děčína do zoologický. Jsme teďka ještě od zoo vylezli na pastýřskou stěnu, což je vyhlídka vlastně nad Děčínem a můžete vidět tady zámek a celý vlastně jako Děčín. Labe, to má hezký výhled. A nad náma je ta známá vyhlídka Děčínská pastýřská stěna. Já jsem tady byla naposled s babičkou a s dědou, když jsem byla úplně malá, takže po dlouhý době zase tady. My jsme teďka jakoby v té druhé části zoologické, já jsem říkala, že tady mají být akvárka s různýma rybičkama, hadi, různý tropický zvířata jakoby v akváriích a v teráriích. Tak už jsme tady, zatím jsme vylezli na vrchní patro, aby jsme se sešli všecko dolů. Vypadá to moc hezky, já vám tady můžu ukázat prvního kámoše. Tady. A je to hrozníš. Takže takovýhle úžasný zvířata tady jsou exotický.
našli. Vylezli, nebo spíš vyfuněli a teďka míříme někam na jídlo, říkali jsme, že to vidíme na nějaký gyros nebo kebab nebo něco takového a pak jedeme na návštěvu do Děčína za maminkou Kájovou a pak zpátky vyzveneme naši mamču, kterou jsme vyhodili vlastně v Libouchci. Takže zatím výlet super. Takovýhle úžasný kebab jsme dostali. Ňam. Jdeme na to.